Ano, políbím ruku. Učitelko, jaké je oblíbené jídlo u vás? Zelenina. Zelenina. Zelňačka třeba. Těstovinový salát. A vy? Jo, nechce taky, děvčata. Prvně slyším, že paní učitelka se chce dýchat políbit. Klaunským nosem. A co u vás máme rádi? Všechno. No jistě všechno. Pánové, teď vás budu potřebovat tady si stoupnout. Protože já jsem se dozvěděl, že jste tady dobré vzpomínky.